Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Tak já tady mám pro vás dnesku tuhle basketbalovou hru Fun Basketball Crazy Shooting. Je to pro děti od 3 let a je to pro 2 hráče. Jsou tu míče, které se střílí do toho basketbalového koše. A je tady i dokonce game scoreboard, tam se tedy píšou body, které ten hráč získal. Tady je to vyobrazené, jak to celé vypadá. Tak návod, nebo jak se to postaví, vypadá docela jednoduše. Jsou tu 3 růžové a 3 oranžové míče v téhle sadě. A tady jsou nějaká pravidla té hry a hráči se střídají a za každý střelený koš jsou 2 body. A tady to ještě pročítám. A každý má tedy 6 pokusů a potom vyhrává samozřejmě ten, kdo má víc bodů. Tak a tady už je ta hrací plocha. To budeme muset sestavit dohromady tyhle míčky. Jsou zářivě oranžové a ještě jsou tam 3 ty růžové, co jsem říkala předtím. A teď už mám všechno z té krabice vyndáno ven a pustíme se do výstavby. Tahle plocha přijde tady dozadu. Ty míčky mi tady lítají po stole. Tak, zadní stěnu mám nasazenou. Teď musím nasadit basketbalové koše samozřejmě. Tak, výstava vypadá opravdu hodně jednoduše. Tady ještě tyhle sítě, aby míče tedy nezalétávali moc daleko. Sítě jsou na stranách a jedna je i ve prostřed. Tak, teď ta poslední tady. A tím pádem už máme celou hru postavenou. Tak, já to trošku pošouknu, abyste to viděli, jak to vypadá. A teď tu jsou ty body. Tam jsou jenom sudá čísla, jak jsem říkala, za každý střelený koš jsou 2 body, tím pádem tam nemusí mít člověk žádná lichá čísla. A tady jsou naše míče, ty se dají naskládat takhle jeden za ten druhý, jakoby do fronty. A ne, tak já si myslela, že tam můžu být jako ve frontě, ale to potom střílí ten mechanismus všechny. Tak je to takový jako katapult. A já tady zkusím střelit koš. Uvidím, jestli to zvládnu. Tak. Doufám, že aspoň jeden bod získám, nebo tedy jeden koš. Tak tohle bylo trošku moc, tohle zase málo. Tak člověk za to musí trošku získat ten pocit, tohle bylo zase moc. No není to zas tak jednoduché, ale teď se mi podařilo střelit jeden koš, ale zas tak lehké to není. Myslela jsem si, že to bude tedy snadněji střílet ty koše. Já to tedy nemám úplně dole, ale tak trošku za půlkou a tohle bylo trošku moc málo a zatím se mi teda ještě nepodařilo střelit druhý koš, ale když si to člověk nacvičí, tak to určitě půjde snadno. Já tady budu muset ještě trošku cvičit a taky najít nějakého soupeře, s kterým budu hrát.
Ale takhle ta hra tedy vypadá a funguje. Je to docela dost zábavné a napínavé, že člověk nikdy neví, jestli ten míč opravdu do toho koše poletí a vůbec nemůžou přestat střílet. Tak teď je to úplně mimo hrací plochu. No, vy mi každopádně můžete psát do komentářů, co si o téhle sadě myslíte. Já se na ně každopádně budu těšit. Pro více videí navštivte náš kanál a zase příště u jednoho z dalších videí Ohraj si se mnou hračky pro děti.